Kopštaň jsou jedni ze dvou českých pilotů, kteří se předvádí v sérii Red Bull Race. A dnešní den vás přijeli navštívit se svými nadupadlými stroji, aby vám ukázali, co všechno dovedou. A rovnou vám to i pohoření takým krásným zážitkem, že uvidíte tyto stroje startovat společně. Tak jdeme na to! 50. A bylo odstartováno. Podívejte se, během jak krátkého okamžiku extry dokážou vzlítnout. To vysoce výkonné letouny. Chutnejte si tuto speciální formaci. Ten nádherný prvek postavení na nos. Je vidět, že tam má akrobaci v krvi. No, tento vrtulník není pro diváky na Evropě, jako jsou žádný nováčky. Například loni tady v Podvěsu vesl úplně novou Škodu Rapid a z 30 metrů ji pustil na zem.
Tento vrtulník je vhodný hlavně na podpůrné práce, takže to si řemena těžší než sám váš.